Dobrý den a vítejte u dalšího cvičení z matematiky. Dneska se budeme věnovat rotaci a kmenové funkci. To jsou věci, které spolu úzce souvisí. Když chceme vědět, jestli nějaká vektorová funkce je gradientem, to znamená, jestli má kmenovou funkci, tak počítáme rotaci a tu rotaci počítáme ještě i v nějakých dalších případech uvidíme, až si třeba probereme křivkový integrál druhého druhu, že ta rotace souvisí s tokem vektorového pole skrz křivku a tím se nám to vlastně dá dokupy s divergencí a s rovnicí kontinuity, o které jsme se bavili minule. Tak výpočet rotace není teda nějak moc složitý, ale je tam potřeba uhlídat, jaká parciální derivace se kdy má počítat, jak ty parciální derivace složit dohromady. Takže jako základ výpočet vektorového součinu, tady je derivace podle x, derivace podle y, derivace podle z. A když máme napsat rotaci tady k této funkce, tak my musíme tu funkci chápat jako funkci ve 3D, to znamená, že tam ještě připíšeme plus 0 krát k, ta třetí komponenta bude nulová, tedy k z. A první komponenta bude xy na druhou a druhá komponenta bude 2xy. Aby se to člověkovi líp pamatovalo, tak někdy pomůže třeba si ten první a druhý řádek popsat. Derivace podle x, derivace podle y a potom derivace podle z, je ten druhý řádek. A počítáme tady v té diagonále hlavní a pod ní. Takhle a takhle. A případně diagonála hlavní a jdem dál doprava. A jakmile už jsme na kraji, tak přeskočíme sem. Jo, a tady. A jakmile jsme na kraji, tak přeskočíme sem. Tak já tady třeba zkusím, záleží, kde je na co zvyklý, já tady třeba zkusím tady to s tím obsaným prvním druhým řádkem. Takže tady bude derivace nuly, podle y to je nula. Tady derivace podle x, z výrazu 2xy, to bude 2y a má to směr vektoru k. A tady bude derivace podle z, z výrazu xy na druhou, z výrazu, který to z neobsahuje, čili tam bude 0. Minus. A teď ty záporný. K krát derivace podle y s xy na druhou, čili x je konstantní násobek, derivace y na druhou je 2y a má to směr vektoru k. A tady bude derivace podle z, z výrazu, který to z vůbec neobsahuje, tak to bude 0. A tady potom bude derivace nuly, tak to bude zase nula. Jo, to znamená, že ten výsledek bude, a teď tady tohle to bylo jenom pomocný, tak to já už smažu, ať nám to tam nestraší, ať nikdo nemyslí, že počítáme determinant z obdélníkové matice. A když tam to k vytkneme, a taky by se dalo vytknout dvojka a y, tak tam zbude 1 minus x. Jo, to znamená, že nebo napsáno s tím káčkem až na konci, takto. Jo? To znamená, že ta rotace toho vektorového pole je 2 krát y krát 1 minus x krát k. Je to vektor jenom ve směru zetové osy. Tak další příklad. Příklad 4.2 je ze stejného pytle, kdyby, a jenom je teda ten příklad bohatší, protože tam je vektorová funkce, která je ve 3D. Jo, to f bude xyz, je první komponenta, druhá komponenta je 5x na druhou y a třetí komponenta je minus 3x na druhou z. Takže i je k, derivace podle x, derivace podle y, derivace podle z a tady bude x, y, z,
Tady bude 5x na druhou y a tady bude minus 3x na druhou z. Tak a derivujeme. Myslím si, že se vyplatí si rovnou skládat ty komponenty s tím ičkem, ječkem a káčkem dohromady. Nevím, kolik tam na to budu mít místa, tak si tam předchystám, doufám, že dostatečnou rezervu. Tak a budeme rovnou počítat ty derivace, takže ve směru i tady máme derivaci podle y odsud, tady žádný y není, čili ta derivace bude 0. A to v tím druhém směru, tady, a když se dostaneme na kraj, tak podle z derivujeme tady k toto, tak to bude 0, protože jdeme zprava doleva, tak se záporným znamínkem. Ječko. Derivace podle z z xyz, takže to xy je konstantní násobek a derivace z podle z je jednička a v tím druhým směrem, to znamená se znamínkem minus, podle x derivuju a přeskočíme sem tady toto, čili minus 3z je konstantní násobek a derivace x na druhou je 2x. No a v tom směru toho vektoru k, tak přeskočíme sem, derivujeme podle x tady tento výraz, 5 krát x na druhou y, 5 a y jsou konstantní násobky, derivace x na druhou je 2x, minus a tady x krát z krát 1. X krát z je konstantní násobek a derivace y podle y je jednička. Jo, to znamená, že když to třeba napíšeme jako uspořádanou trojici, tak první komponenta je 0, druhá komponenta je xy plus 6xz, je to stejný, a třetí komponenta je 10xy minus xz. Tak akorát to tam vyšlo. 4 trojka je hodně podobná, je to vlastně jenom změna v tom, že máme místo jedné konstanty písmenko. Jo, ale je to dvourozměrná zase funkce, čili o toto je jednodušší. 4, 3 a funkce, která je zadaná, je ax na druhou y na třetí krát i plus x na druhou plus y krát j. Jo, a máme vypočítat vlastně divergenci i rotaci, takže spočítáme i tu divergenci, ta je jednodušší. To vlastně první komponentu derivujeme podle x, čili a x na třetí jsou konstantní násobky, ty zůstanou a derivace x na druhou podle x je 2x. Plus a tu druhou komponentu derivujeme podle y, tak to bude jednička. To znamená, že 2axy na třetí plus 1 je ta divergence. A rotace, tak to musíme vzít na pomoc, ne skalární součin, ale vektorový součin, jo, označený tady tím křížkem. Takže i je k. Nikdy se tam ty šipky nedělají. Buď to, když je člověk líný, anebo když má takovou domluvu, že to automaticky znamená jednotkový vektory ve směru těch příslušných os. A první komponenta je a x na druhou y na třetí, druhá komponenta je x na druhou plus y a třetí komponenta je nulová. Tak a víme, že v tomto případě, když počítáme rotaci dvourozměrného vektorového pole a do tohoto jednorozměrného světa to vnořujeme, takže tam přidáme třetí komponentu nulovou, takže jediná nenulová složka toho, té rotace bude ve směru vektoru k. Ve směru vektoru i tady derivuju nulu a v tom druhém směru derivuju podle, tam to mám dopletený, že jo, podle z tam patří. Asi jste si toho všimli a opravili mě. Derivujeme funkci, která na tom z nezávisí, to znamená, že ta derivace je nulová. Podobně ta komponenta ve směru je a ve směru k máme takhle jdem ze šikma podél hlavní diagonály. Hlavní diagonála je tady a my jdeme tady od toho káčka stejným směrem, to znamená, že musíme přeskočit sem.
Tady je součet, čili zderivujeme první sčítanec plus zderivujeme druhý sčítanec. Derivace y podle x je 0, tak to jsme vlastně ani psát nemuseli. Minus a tady v tomto směru derivujeme podle y, čili a je konstantní násobek, x na druhou je konstantní násobek a derivace y na třetí je 3y na druhou. Tak co by se tam dalo snad možná jenom vytknout x a stojí to za to. Možná bych to tak už nechal, čili 2x minus 3a x na druhou y na druhou a je to ve směru vektoru k. 2x minus 3a x na druhou y na druhou, jo, vyšlo to stejně. Dobrý, tak další příklad. Nalezení kmenové funkce. To už je trošku z jiného soudku. Tady vlastně máme zadanou funkci, která vznikla jako gradient. A máme najít tu funkci, jejímž to je gradientem. Jo, čili vlastně my máme gradient nějaké funkce ve tvaru 4 pětiny x, y na třetí krát i plus 6 pětin x na druhou, y na druhou je. Toto je derivace toho f podle x. Toto bez toho i teda. Toto je derivace toho f podle y. Takže když derivace toho f podle x je 4 pětiny x y na třetí, tak to znamená, že f bude, musíme tu derivaci vrátit integrováním. Jo? Integrál 4 pětiny x y na třetí dy. Jo, to znamená, že máme 4 pětiny x na druhou lomeno dvěma krát y na třetí a integrační konstanta. A podobně, když uvážíme, že to f vzniklo derivováním tady tohoto podle y, tak f bude integrál tady z tohoto, čili z výrazu 6 pětin krát x na druhou, y na druhou přes proměnou y. Tak těch 6 pětin jsou, to je konstanta, x na druhou je při integrování podle y taky konstanta a derivace y na druhou je 1 třetina y na třetí, nebo y na třetí lomeno třema. Když integruje mocninou funkci, tak se ten exponent o jedničku zvětší a připíše do jmenovatele. No a když tady ta čtverka proti té dvojice se zkrátí, tak tam bude dvojka. Ještě to x na druhou teda posuneme trošku důle. A tady ta šestka, když se proti té jedné třetině zkrátí, tak tam bude taky dvojka. A teď vidíme, že tady tohle přesně koresponduje tady s tímto. Jo? To znamená, že jsme našli tu kmenovou funkci. Kmenová funkce je 2 pětiny x na druhou krát y na třetí plus c. Kdyby jsme tu kmenovou funkci nechtěli hledat, ale chtěli bychom jenom zkontrolovat, že ta kmenová funkce existuje, tak by to bylo ještě o poznání jednodušší. Jo? To by stačilo vzít derivaci tady tohoto podle y. Až 4 pětiny. Kolik to je? No to je 4 krát 3 je 12 pětin x, y na druhou. A derivaci tady tohoto podle x. A když budou stejný, tak ta kmenová funkce určitě existuje. My teda očekáváme, že to vyjde, že to je stejný, protože když jsme tu kmenovou funkci dokonce našli, tak to znamená, že existuje. Jak jinak? Čili 6 krát 2 je 12 x na 5 y na druhou. Tak pojďme například 4, 5. Máme zase zadaný vektorový pole. A zase chceme spočítat kmenovou funkci.
Já už to tady nebudu podrobně zapisovat, jo, vidíme rovnou, že vlastně potřebujeme najít funkci takovou, že derivací podle x dostanu toto a derivací podle y dostanu tady toto. Čili ta funkce je integrál tady tohoto podle x. Dx, anebo integrál tady toho druhého přes proměnou y. A oba ty výpočty na sebe musí sednout. Musí to vést k té stejné funkci, tak jak jsme to viděli před chvíličkou. Tak tady integrál z x na druhou je x na třetí lomeno třema. A tady, když to 4x integruju, tak ten integrál bude x na druhou krát 4 lomeno 2, 4 lomeno 2 je 2, to je vlastně ta funkce z toho minulého, jenom mi tam přidáno x na druhou, jo, tak už to zrovna můžeme napsat upravený. A když tady to integrujeme, tak když si tu šestku napíšeme jako 2x 3, a 3y na druhou, když integrujeme, tak ten integrál bude y na třetí. Tak už se obejdeme i bez toho y na třetí lomeno třema. A integrál z y je y na druhou lomeno dvěma. Tady integrační konstanta, tady taky. Ty integrační konstanty spolu nesouvisí, to znamená, že jednou značíme C1, druhou C2. Jo, mohly by být různý, já z pravidla asi budou. Jo. No jo, ale podívejme se, tady ty dvě pětiny, x na druhou y na třetí, to se opakuje. Ale to x na třetí lomeno třema, to tady není. A stejně tak to y na druhou lomeno dvěma, to tady nikde není. Jo. Figli je v tom, že ta konstanta je konstanta vzhledem vždycky k té proměnné, přes kterou integrujeme. A ona by to by mohla být funkce té druhé proměnné. Jo, a když teda připustíme, že to C1 bude nezávislý na x, ale mohla by to být klidně funkce proměnné y, tak vidíme, že se to dá ztotožnit takhle a takhle. Jo, to znamená, že tak jmenová funkce bude ta část, která je společná s tím x a y, to nám tam přesně odpovídá. Dvě pětiny krát x na druhou krát y na třetí, to je vlastně stejně jak ten předchozí příklad. Plus a teď tady tohle z toho x na třetí lomeno třema, to je tady a je to i tady. No, tady a tady, čili x na třetí lomeno třema plus y na druhou lomeno dvěma, to je zase v obou. Jo, tady je to schovaný, ale taky to tam je. Y na druhou lomeno dvěma. A integrační konstanta, to bude ta funkce, která je potenciálem toho zadaného vektorového pole. Takže to je další příklad. A poté 4, 5, 4, 6 ještě. Tak 4, 6. Je to hodně podobný, ale podívejte se, tady když člověk nasadí ten stejný postup, tak to moc nefunguje. Moc to nefunguje, proč? No, když tady zase tu první komponentu zintegrujeme podle x, tak tam vyjde tady k integrálu z toho y, bude y krát x, nebo x krát y, to je jedno, můžeme napsat podle abecedy, je to hezčí. A když tady toto integrujeme přes proměnou y, tak tady z toho x na druhou vyjde x na druhou krát y. Jo? Budou tam integrační konstanty, už si pamatujeme, že když integrujeme přes proměnou x, tak to je konstanta vzhledem k proměnné x, ale mohla by to být funkce proměnné y a to je s těma proměnýma naopak. No a podívejte se, tady to xy, nebo tady to ještě, který tam vyjde, tak to tady ničemu nemůže odpovídat. To je průšvih. To znamená, že ta kmenová funkce neexistuje. A když chceme zkontrolovat, jestli to tak opravdu je, tak vezmeme parciální derivaci podle y, tady odsud, čili máme y plus 4 pětiny krát xy na třetí,
Ten integrál bude 1 plus 4 krát 3 je 12 pětin x y na druhou a vezmeme derivaci podle x z té druhé komponenty. 6 pětin x na druhou y na druhou plus x na druhou. A ta derivace je tady 6 krát 2 je 12 pětin x y na druhou plus 2x. A tohle to si neodpovídá. No, to znamená, že ta kmenová funkce neexistuje. Měli jsme takovou větičku, že ta kmenová funkce existuje právě tehdy, když ty dvě parciální derivace jsou stejné. A oni budou stejné, toto 12 pětin y na druhou to odpovídá, ale aby byly stejný, tak by to 2x muselo být ta rovno jedné. Jo, a to určitě není pro všechny hodnoty x. Tak na připomenutí máme tady tahle cvičení zpracovaná i v MATLABu. Já to tady zkusím najít, to mám otevřené a otevřít. Tak tady. Tak asi nebyl dlouho neaktivní, takže se to bude znovu načítat. Tak je to tady tento odkaz. A tam, když se proklikáte, tak tam vidíte zveřejněný příkazy, který počítejte o ty příklady, máte tam zatím od 1. do 5. cvičení a to cvičení teď, který jsme dneska probírali, to znamená na ty divergence a nalezení potenciálu, tak až tak moc záživný není, protože vidíte, že vlastně vždycky to je jenom jeden příkaz. Jo, tady tím tou šipkou nebo F5 se to spustí, ty výpočty, a měly by z toho vyběhnout všechny ty výsledky, které jsme my měli. Třeba možná někdy trochu v jiném tvaru, ale v podstatě tak, jak jsme to dostali. Jo, a nezapomenou, když třeba potřebujeme skopírovat nějaký ten výsledek, tak když si to označíme myší a zmačkneme CTRL-C, tak potom je to ve schránce v tom tvaru, kdy se s tím dá dál operovat jako s matematickým objektem, čili zhruba řečeno třeba v tom tvaru, jak se to dá zapsat do Excelu nebo do WebWorku. Tak tady je příkaz na nadefinování symbolických proměnných, včetně parametrů. Tady jsou příkazy na výpočet rotace a tady teda je pokus o výpočet potenciálu toho vektorového pole, který potenciál nemá, tak vidíte, že to skončilo chybou not a number. A určitě tohle tak v rychlosti k tomu MATLABu, určitě si myslím, že je dobrý se s tím naučit dělat, pokud obzvláště teď člověk student a může se to naučit v rámci licence, která je tady na univerzitě. A v závěrečné části se koukneme na ty příklady ve WebWorku. Tak já zase na chvíličku pauzu, než si to tady nachystám. Takže mám tady pod účtem fiktivního studenta zadání úloh na rotaci. Takže jdem na první úlohu. Tak já to mám trošku pomalejší, je ono odpoledne, takže je přetlak na internetu. První úloha je na vektorový součin a úkolem je tady vlastně taková rozcvička, jak se počítá vektorový součin, tady je to vysvětlený nebo připomenutý nebo ukázaný. I je k. A máme vynásobit vektory 1, 1, 2, jo, když tady není
nic krát i, tak je tam myšleno jeden krát i. Jedna, jedna, dva, tak jak je to obvyklý. Minus jedna, minus čtyři, dva. Minus jedna, minus čtyři, dva. Takže ve směru komponenty i tam bude i krát jedna krát dva, to je dva. Minus i krát dva krát minus čtyři, čili dva krát minus čtyři. Ty minusy dají dohromady plus. Plus je a máme je krát dva krát minus jedna, to je minus dva, minus jedna krát dva. Plus k krát jedna minus čtyři, to je teda jeden krát minus čtyři, k krát jedna krát minus čtyři. Minus k krát 1 krát minus 1, to znamená plus 1. To znamená, že ten vektor je tak teď mít tu správnou klávesnici. Buď to v těch závorkách pro vektor a 2 plus 2 krát 4, to je 2 plus 8, to je 10. Minus 4 a minus 3. A zkusím se třeba minus 2. Ať uvidíme, mělo by to ukázat teda, že třetí komponenta, třetí souřadnice je špatně. A co tam patří? Minus 4 plus 1 je minus 3. Jo, tohle to se ukazovalo v tom úvodním cvičení s tím teda, že když ty odpovědi jsou vektorové funkce, tak tam se nedozvíte, jestli je správně první, druhá nebo třetí komponenta, ale u těch funkcí, které jsou dané čísly, tak tam ano. Tak se to neotvírá, tak já půjdu tu na tu úlohu 2, ale viděli jsme teda, že už to je správně. Tady je výpočet rotace, máme vektorové pole i je k derivace podle x, derivace podle y, derivace podle z a to vektorové pole je x na čtvrtou minus 2y, z minus 2x na druhou a z, y. No, čili ve směru komponenty i je k, máme postupně. Derivace podle y tady z tohoto, to je z, minus derivace podle z tady z tohoto, to je jednička. Ve směru komponenty je derivace podle z tady z tohoto, to je 0, je derivace podle x tady z tohoto, to je 0. To je 0. A ve směru komponenty k, derivace podle x tady odsud, čili minus 4x a minus a derivace podle y tady z tohoto. Derivace tady tohoto je podle y 0 minus 2, čili minus 2 a minus minus 2 je plus 2. No, to znamená, že když to napíšu třeba v té IEK notaci, tak máme z plus 1 krát i plus 0 krát je, to psát nemusím, plus k krát minus 4x plus 2. Odeslat, někde tam budu mít asi překlep. Takže z. Jo, tady patří minus. Derivujeme podle a takhle derivujeme podle z, protože to je tím opačným směrem, tak tam se ta derivace odčítá. Tak omyl. Omlouvám se. Tak ale aspoň vidíme taky, že jak toto vypadá, když ta otázka není odpovězena správně. Tak další úloha, tu bude třetí. Tak nachystám další stranu zatím.
Pomotali si mi trochu okna, ale už jsme zase zpátky. Tady je co? Tady je to jednoduchý, tady máme vektorový pole v rovině. Jo? To znamená, že třetí komponentu do prostoru, když to vnořujeme, tak třetí komponentu doplníme nulovou a ta rotace bude mít směr jenom toho vektoru k a bude to k krát derivace podle x, tady z tohoto, to je 6x, minus k krát derivace podle y, tady odsud, to je 3. Tak to je mělo být takhle jednoduchý. Tak počkáme teda. Ta odezva toho serveru by měla být rychlá, ale ono to může vyset na firewallu univerzity nebo taky na mým připojení k internetu. Tak, 6x minus 3x k je správně. Další příklad je vektorový pole s parametrem a zase je to dvourozměrný, čili zase bude komponenta jenom ve směru toho vektoru k. A tam bude derivace tady tohoto podle x, jo, protože k toto, toto, to znamená 2nx, 2nx minus, a v tom dalším směru, to je vedlejší diagonál, derivace podle y odsud, takže 3x krát 4y na třetí, 3x krát 4y na třetí, třeba klidně takhle škaredě to můžeme napsat. Jinak teda to by bylo pochopitelně 12 x y na třetí a tam to už zmizelo. Tak odpověď je správně, tady je teda taky, jak to bylo rozpoznaný a jdeme na další úlohu. A nebo možná, když vidím tu odezvu, že bychom to dotačili někdy přes den. Asi ano. No nebo ještě jsem dal šanci druhýmu prohlížeči, protože ten Chrome přece jenom na mém počítači občas zlobí, tak zkusíme Firefox. Ten Chrome, ten jenom vlastně jsem tam používal kvůli tomu, že tam je hned náhled, jak píšu, co se zadává. Takže počítáme derivace podle x, derivace podle y, derivace podle z a ta funkce je 4x na třetí y na druhou plus 6x na druhou první komponenta a bx na čtvrtou y druhá komponenta, třetí komponenta je nulová. Je to ve 2D, vektorový pole v rovině, to znamená, že ty první dvě komponenty rotace budou určitě nulový a zůstane tady jenom k, tady k tohle to. Derivace podle x odsud, čili 4 krát b krát x na třetí y, minus a tady k derivujem podle y, tady k toto, čili 4x na třetí je konstantní násobek při derivování podle y, to zůstane a derivace y na druhou je 2y. A když se tam vytkne x na třetí, y a čtyřka by taky šla, tak tam zůstane b minus 2. Jo, tak to znamená, že máme k krát x na třetí krát y krát 4. To závorku jsem tam vlastně psat ani nemusel, ale teď už jo. Krát b minus 2 a když to b je dvojka, tak ta rotace je nulový vektor, to znamená, že to vektorové pole je nevírové. Tak uvidíme, jestli se to potvrdí a taky jestli ta odezva je lepší než s tím Chromem. Nevypadá to úplně. Tak už tady máme obě odpovědi odpovězené správně, tak jdem na další úlohu.
to vám nechám na promyšlení a nebudu to tady řešit. Vypadá to složitě, ale je to trapně jednoduché. Tak ta další úloha, sedmička, tak tam jde vlastně o to zjistit, jestli to zadané vektorové pole má nebo nemá skalární potenciál. Je to jednoduchý, odpověď je někdy ano, někdy ne, když derivace tady tohoto je stejná jako derivace tady tohoto podle y, je stejná jako derivace tady tohoto podle x, tak odpověď je ano, když není stejná, tak ne. Čili tady mám minus dvojku a minus jedničku, to není stejný. Tady mám minus 4x a minus 2x, to taky není stejný. Tady mám derivaci podle, ta komponenta je nulová, derivace tohoto podle y je minus 2y, derivace nulí podle x je 0, to taky není stejný. A tady máme, tak snad už to bude, ne? Derivace tohoto podle y je minus 2x, derivace tady tohoto podle x je taky minus 2x, čili tam to je stejný. Tam jsem zapomněl ještě dát odpověď, ne. Asi jsem se nějak uklikl. Tak, to v pořádku. No a nalezení skalárního potenciálu, to už asi nechám vám, abyste si to vychutnali, když možná potřebuji nějakou funkci takovou, že derivace toho je podle x je 6xy na třetí, tak to je 6 krát y na třetí je konstantní násobek a derivace, pardon, integrál z x je x na druhou lomeno dvěma a 6 lomeno dvěma je 3, tak to bych tam rovnou napsal. 3. A integrál tady tohoto podle y, tak tady to, kde to je namíchaný, tak bude stejný a tady máme 8 čtvrtin, to znamená 2y na čtvrtou. Když bychom tam náhodou dali nějakou konstantu aditivní, tak by to taky bylo vyhodnocené správně, že to můžeme zkusit třeba klidně plus 8, protože ta potenciální energie nebo ten skalární potenciál je daný jednoznačně až na aditivní konstantu. Tak jak jsme zvykli třeba u primitivní funkce. Tak už je to tady, odpověď je správně a jdem na další úlohu. Já budu muset tady tohle zatočit, když v naší ulici pubertáci nejsou doma, protože vidím, že ten internet je hodně zpomalený. No, tak skalární potenciál, kdy existuje? Tohle z toho, když derivujeme podle y, tak dostaneme 3ax na druhou, y na druhou. Derivace y na třetí je 3y na druhou. A to druhé, když derivujeme podle x, tak dostaneme, já to tady napíšu celý, tak dostaneme 0 minus 3x na druhou, y na druhou. A když to porovnáme, pro který a se to rovná, tak pro a rovná se minus 1. Jo? Takže když teď a bude minus 1, tak to znamená, že tady budeme mít, ne, tady budeme mít minus x na druhou krát y na třetí, čili integrál z x na druhou je x na třetí lomeno třema, to a je minus jednička, y na třetí. A ještě integrál, jo, toto je integrál tady z tohoto, přes proměnou x. A teď potřebujeme integrál tady z tohoto přes proměnou y. Tak tento příspěvek bude stejný a tady budeme mít kolik 4 třetiny y na třetí, jestli se dobře dívám. Čili tak tady tomuhle z toho jsme dělali příklady v té úvodní části toho videa, tady jenom a
abych to už měl. Za sebou, aby to video nebylo zase nějak neuvěřitelně dlouhé, ale taky abyste teda viděli, že ty příklady fungují. To jsem byl jenom náhled. Ne, jedna otázka není zodpovězená správně, tak asi mám překlep v té funkci. Nevím. Jo, tak už to vidím, tady já jsem byl moc hr, nenapsal jsem si to pořádně, tady se vlastně integruje 4y na druhou, čili ten integrál bude 4 třetiny y na třetí se znaménkem plus, tak teď už by to mělo být v pořádku. Jo. A poslední úloha. Tak. Ta poslední úloha, ta je vlastně, že ta kmenová funkce nebo ten potenciál vyjde i s parametrem. No, integrál tady k tohoto podle x je minus x na druhou lomeno 2 krát y na druhou. Integrál tohoto podle y je minus x na druhou krát y na druhou lomeno 2, to je tady tohle 100, plus a krát integrál z y je y na druhou lomeno 2. No, to znamená, že ta kmenová funkce je x na druhou krát y na druhou krát minus 1 krát 1 polovina plus a lomeno 2 krát y na druhou. Takže to byla ukázka teda těch úloh v tom webworku, jsou byly to trošičku podobný tomu, co bylo zařazené do cvičení, a trošičku to bylo jiný, tak proto jsem to tady chtěl taky vyřešit detailněji. Kdybyste něco potřebovali ověřit, jestli máte vypočtený správně, tak můžete použít třeba ten MATLAB. Kdybyste se nechtěli otravovat s účtem, tak můžete použít Octave Online, který je open source alternativa k tomu MATLABu a tady můžete používat vlastně ty stejné příkazy a taky tam mimo jiné je ta symbolická matematika, jo? Čili když dám sims x, y, z a třeba a, nadefinuju symbolický proměnný, tak můžu spočítat rotaci vektorového pole x krát třeba y na šestou minus x na třetí nula podle těch proměnných x, y, z, když jsem si tam teda možná zadal ten parametr a, tak abych ho použil, tak ještě a krát, tady, čili první komponenta bude a krát x a tak dále. Jo a vyjede vám teda ta rotace, v tomhle případě, když mám dvourozměrný pole vnořený do trirozměrného prostoru, tak první ty komponenty jsou nulové, to jsme viděli. Jo, takže vám držím palce, ať vám to jde. Nevím, jestli vás tady k tohle cvičení bude bavit, není to tak dobrodružný, jak bylo to s tou rovnicí continuity a difuzní rovnicí, kde je
obrovské množství aplikací a ten potenciál je teda obrovský, ale tady tohle je taky potřeba, taky to využijeme, taky se nám to bude hodit. Když budeme chtít potom odvodit rovnici continuity ne mikroskopicky na úrovni toho, co se děje v tom daným kousičku materiálu, ale když budeme chtít makroskopicky pro nějaký kus tělesa, jo, tak na tohle z toho to bude užitečné. A pro teď děkuji za pozornost a kdybyste něco potřebovali, tak obvyklými kanály v obvyklé časy se můžeme spojit. Naschledanou.